A zase vás zdraví Radek z Radkova sadu, krásné dopoledne. Ještě mě napadla jedna malá, taková únorová práce, kterou, kterou byste mohli provést. A proto jsem ještě tady zůstal s kamerou, abyste se podívali, že tady tyhle fleky, které vidíte kolem mě, je mech. Jo, mech každý samozřejmě pozná. Ten, kdo ho nepozná, tak samozřejmě víte, že dusí, dusí tu trávu a tak dál a je vlastně znamením, znamením kyselejší půdy vlivem dešťů, což už si myslím, že tak moc neplatí. Každopádně my ten mech moc rádi v sadu nemáme. Jednak víte, že to tady seče buď můj synek Martínek nebo děda, takže se to tady tak starají. Synek rád jezdí ze sekačkou, doufám, že už bude větší pomocník. Každopádně já si některé ty části, některé ty partie nechávám rád přerůst z důvodu opilování mých včel, stev, které vlastně mají potom pestrou pastvu a tak dále. A vlastně již ty stromy, jak máte možnost vidět tam vzadu, ty menší ještě obrývám a ty větší už neobrývám. Co se týče odstranění mechu, případně potom na stromech odstranění mechu či lišejníků na stromě, na to je prosím vás ještě dostatek času, ale na odstranění mechu na půdě můžete pracovat již teď. Doporučuji vám, doporučuji vám použít vápený nebo dolomitický vápenec. Prodává se to v pěti nebo 40 kg balení, zase podle velikosti pozemku můžete použít buď to menší nebo větší balení. Jestli máte zahrádku, jestli máte prostě sádek nebo cokoliv, trávník, tak tím, že to vlastně rovnoměrně rozházíte, rozházíte na ten pozemek, tak vlastně ten mech vám takzvaně zmizí, odstraní se. Jo? On vlastně vyhyne, Není to trvalá věc, je to věc krátkodoba. Já jsem to na tomto stanovišti dělal cirka tak 50 let zpátky. Letos, jak pojedu do obchodu, koupím těch pár pitlů a rovnoměrně to rozhážu. Důležitá věc, proč to budu dělat, je to, že vám to jednak optimalizuje pH té půdy. Teď vidíme, že to pH je kyselější, to znamená, potřebujeme to pH vrátit zpátky do normálu, aby ten mech tu nebyl, to je takový prvotní ukazatel. Další věc, pokud máte stromy, které jsou prostě potom obalené tím, tím mechem, případně lišejníkem, tak samozřejmě se to na to navazuje. Není to moc hezké a já to moc rád nemám, takže udělám tu věc. Další věc, co je důležitá z hlediska hnojiv, pokud hnojíte ten eh, kořenový systém, tak ten dolomitický vápenec vám pomáhá vlastně přijímat, přijímat hnojivo, jednak tekuté, jednak prostě v kapalné formě. A další věc, drží takovou jako dobrou rovnováhu té vody. To znamená, myslím si, že tam je více kladných věcí, jak záporných, ty záporné vám řeknu za chvilku, a doporučuji vám to udělat. Jsou tři varianty dávkování: lehké, střední a vysoké dávkování, podle toho, kolik chcete. Dělá se to buď v podzimu nebo na jaro, a já vždycky volím tak tu střední variantu. Samozřejmě, dělám to tak, že si vezmu kolečka nebo prostě nějakou kárku, tady si vezmu kolečka, vysypu ten pitel naberu část, část, na tu lopatu a takovýmto způsobem to prostě pohodím. Nedělám to, že bych to cukroval nebo sypal a tak dále, ono se ten vápník pěkně rozmístí a tak dále. Tady to určitě provedu, koupím prostě ze 4 ze 5 pitlů, zhruba na 20 árů, ono se říká zhruba 5 kg na, na, na 1 ár, Každopádně, když to tady takhle krásně prosypete, uvidíte tu zdravost té trávy, takovou sitost, plnost. Uvidíte, jednak jsou tady peckoviny, takže potom i vyzrávání, vyzrávání dřeva, vyzrávání pecek, že to jsou všechno stavební materiály. To znamená, já bych to na tyto meruňky tady rád použil a určitě se do toho vrhnu. Dvě věci, které si myslím, že byste měli být informovaní dopředu. Tím, že to je prosím vás jemně mleté, je tam i trošičku hořčíku s tím vápníkem, tak to dost práší. To znamená, vemte si prosím vás nějaké pracovní oblečení, které potom budete moct vyprát. Doporučuji nějaké rukavice, případně, případně brýle nebo dejte si nějaký štít obličejový, protože když vám foukne vítr, teď by bylo úplně ideální počasí, protože bez větří tak vám to může vletět do obliče, budete vás to trošku svědit, štípat nebo do očí, bude vás to pálit, takže vemte si nějaké lehké ochranné pomůcky, případně respirátor nebo roušku, to tady z těch posledních dob jistě vám nějaké zůstaly. A druhá věc, dělal bych to prosím vás buď před deštěm, nebo na sníh, nebo než bude sněžit, protože to je, jak je to hrozně mleté, najemno, tak je dobré, abyste to hodili, aby se to vlastně přilepilo k té zemi. Jo? Když to budete dělat zasucha, foukne vítr a odvane vám to pryč. To znamená, pokud máte někde nějaké věci typu záhonek, jo, nebo prostě něco, kde by vám to nemělo vletět, jo, je to prostě opravdu jak když cement, jo, vypadá to takový jako opravdu jemný prášek, tak to potom samozřejmě může odfouknout. Takže já určitě půjdu potom třeba v dešti, mírném poprchání, jo, vysypete, hodíte, ono se to vcucne, a zapraví do té půdy. Takže za mě dolomitický vápenec velmi dobrá věc. Zase dole pod videem budete mít dvě Dvě položky, menší, větší valení. Jak jsem vám říkal v předcházejícím videu, chci, abyste si to dopředu doobjednali, abyste potom na to mohli naběhnout. A teď právě k této fázi máte ideální příležitost to provést. Jo? Protože samozřejmě potom, když to budete dělat později, už budete mít jiná uh, aktivity a začneme řezat stromy a tak dále na jarní postřiky, na oplach stromů, jak jsme si říkali, zelenou skalicí. Máme, prosím vás, ještě čas, když to chcete provést, můžete, ale já zatím vyčkávám, až budou vyšší teploty, nebudu tady mrznout, to znamená, tady ty rozmetání toho dolomitického vápence je poměrně rychlé a zároveň efektivní. Takže Takový malý tip a inspirace ještě, co byste teď v tomto období, než nám začne to jaro, mohli provést. Takže běžte na to, podívejte se přímo pod odkazem na to dávkování, máte to tam krásně popsané. A ještě se podívejte a přeštěte si, pokud to budete používat na zeleninovou zahrádku, nebo kde máte azálky, nebo kde máte borůvky, jo, tady tyhle věci, tak je to kontraindikativní. To znamená, tam byste do toho jít neměli. Naopak, tady v těch sadech, nebo ve většině případů, s tím vlastně nic nepokazíte, svým způsobem to ani nepředávkujete, ale dodržte zhruba nějak to optimální, eh, optimální rozmetání a když to provedete zhruba za, já nevím, 3-5 let, prostě podle vizuálního eh, úsudku, eh, tak si myslím, že se vám to vyplatí a má to opravdu efekt. Já když jsem zakládal sady tak jsem to kupoval po paletách, protože jsem bojoval s tím mechem, dělal jsem to, tam jsem to ustál a ten sad já mám vysazený cirka nějakých 15 let. Ano. Takže tady zase takové nějaké lehké prostě vymícení těch mechových struktur bude potřeba a zároveň si zvitalizuju ten trávník, který tady chcu a podpořím ty rostliny, které pokvetou a dávají ten nektar pro ty opilovače. Takže to je takové menší zhrnutí tohoto videa. Já se těším na vaše komentáře, děkuji za dotazy, pište mi, jestli to používáte dole pod video, případně hoďte tam i nějakou fotku, ať mají inspiraci i, i další sledující mého kanálu. Dejte mi like, dejte mi odběr, víte, že mě to těší, že se to video dostává čím dál více mezi lidí a napište mě vaše zkušenosti, jestli to používáte. Takže děkuji vám za pozornost, mějte se moc hezký, loučí se Radek z Radkova sadu a v dalším videu se s váma budu těšit na viděnou. Naschlednou a mějte se pěkně.